Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Než se dostaneme k dnes obzvláště peprným a zajímavým zprávám, tak mi dovolte jen v krátkosti takové malé uvítání do nového politického světa, zejména tedy v Evropě, protože nám proběhly volby do Evropského parlamentu a my samozřejmě bohužel tak ukrytí trošku nebo strčení na ten východ jsme většinově zjevně nepochopili, o co se na západě jedná a co se na západě vůbec děje. Já samozřejmě nehovořím dnes o vás, nebo nyní o vás, o našich posluchačích, protože vy jako posluchači jste pravidelně již několik let informováni, takže ten přehled máte. Nicméně bohužel většina naší společnosti slovenské a další, výjimaje tedy Maďary, tak v podstatě pořád žije v tom, že ten kurz politický, ten takzvaně liberálně demokratický, zde bude natrvalo a že právě ta liberální demokracie je ta jediná správná demokracie, kterou Evropa může mít. No, volby do Evropského parlamentu jasně ukázaly, že tomu tak není, že lidé dávají přednost, ano, sice demokracii, ale bez přívlastku. A proto jak Francie, tak Německo, k tomu se dneska dostaneme a budeme o něm hodně mluvit, tak i třeba taková Itálie, kde se stal ale jeden volební kopanec, k čemu se také dostaneme, tak v podstatě tito velcí hráči udali ten směr, politický směr Evropy spíše do té konzervativní roviny. Samozřejmě, že tomu napomohla a že tomu byla přítomna právě i alternativní média. No a já mám pro vás jedno takové překvapení velké. Určitě víte, že se občas potýkám s jistými technickými nedostatky, které teda jsme vyřešili, ale nyní a začneme již od tohoto pátku, budeme vysílat nejenom zvukem, ale my budeme vysílat občas i obrazem. Samozřejmě s kolegy z rádia ještě dojednáváme určité záležitosti, protože rádio, svobodné rádio, žije a díky pouze příspěvkům jejich podporovatelů, tedy našich podporovatelů, a samozřejmě něco jde i z reklam například na YouTube. A protože živá vysílání ty reklamy moc nedovolují, tak uvidíme, jestli budou ty obrazové záznamy, včetně našich hostů, pouze ze záznamu, anebo jestli najdeme nějaké řešení, jak je vysílat i živě, přímo v ten okamžik, kdy začneme vysílat. Záleží to, jak říkám, také na tom, jak budou naši posluchači ochotni dále rádio podpořit a jak v podstatě bude si moct rádio tuto záležitost, která je velice finančně jinak nákladná, tak jak si ji bude moct do budoucna dovolit. No a v pátek jedu se studiem Berlín Svobodného rádia na Slovensko za kolegou Martinem Benkem, protože budeme živě vysílat s panem poslancem, s vládním poslancem panem Huliakem, kde se budeme bavit právě
o volbách do Evropského parlamentu a o tom, jak bude Evropa nadále vypadat, jak se bude měnit a kam se, řekněme, stočí. Takže ještě jednou pěkný a příjemný podvečer a jdeme hned na dnešní velice peprné zprávy. Já dnes nebudu používat znělky, protože těch zpráv máme mnoho, takže já přejdu přímo na ten přehled. Tak, podíváme se do Německa, kde německý minister obrany Pistorius připravuje kroky k povinné vojenské službě. Elon Musk, ten nechápe negativní reakce médií zase na AFD. Steve Bannon v rozhovoru s Tuckerem Carlsonem říká, nebojím se vězení, sloužím své zemi. A jak jsem slíbil, podíváme si i do Itálie, protože tam byla do Evropského parlamentu zvolena brutální italská antifantka. Univerzita CEU George Soroše se v Budapešti trvale uzavírá. Francouzský prezident oslovil voliče na tiskové konferenci poté, co vyhlásil předčasné volby. Zelenský mluvil v německém Bundestagu a naprosto tam ztratil míru soudnosti. Některé země odstoupily od plánů zúčastnit se konference o Ukrajině pořádané Švýcarskem. Žoldáci by mohli pilotovat tryskáče Miráž poskytnuté Ukrajině. Německá genderová ideologie v rámci poválečné obnovy Ukrajiny. Muž chce implantát dělohy pro první transgender potrat. Světová banka zlepšila prognózu růstu ruského HDP v letech 24 až 25. Poté, co se zasmála útoku v Mannheimu, poslankyně strany zelených v Německu rezignuje. Veřejná prostranství se stala v Německu nebezpečnou zónou. Žena seděla na lavičce v parku. Náhle ji ubodal Afgánec. Další útok nožem. Turek napadl 21-letého mladíka v regionálním vlaku. Žhářský útok na bývalého poslance AFD v Lübecku. Předvolební útok na AFD. Tam byla zapálena i dodávka. Neobvyklé volební chování v Duisburgu. Muslimská strana DAVA dominuje v Duisburgu ze 41%. Rostoucí hrozba ze strany čečenských islamistů v Braniborsku. Klimatický podvod v Německu. Spolková vláda plýtvá miliardy s falešnými čínskými certifikáty CO2. No a pikantérie? Obtěžování a sexuální obtěžování v Evropském parlamentu. Takže to je přehled dnešních zpráv a my si je teďkon podrobněji rozebereme. Německý minister obrany Pistorius připravuje kroky k povinné vojenské službě. Postupně by měla být znovu zavedena povinná vojenská služba. Za tímto účelem chce Boris Pistorius přestavět registraci branců. Plány by byly pochopitelné, kdyby nebyly vypracovány ve stínu ukrajinské války. Jak informovali NTV a GMX, minister obrany SPD Boris Pistorius chce krok za krokem znovu zavést povinnou vojenskou službu. Nejprve by měla začít registrace potenciálních branců. Za tímto účelem by měli všichni mladí muži ve věku, kdy jsou schopni vojenské služby, vyplnit dotazníky. Odborníci odhadují, že tento dotazník bude muset v budoucnu každoročně vyplňovat kolem 400 tisíc mužů. Část by pak mohla být zabavena. Bundeswehr má v současné době kapacitu pouze vyškolit až 7 tisíc rekrutů ročně. Tyto kapacity se však mají rozšířit až na 40 tisíc ročně. O dalších podrobnostech se stále diskutuje. Mnoho otázek je stále nejasných. Pro mnoho potenciálních vojáků bude pravděpodobně klíčové následující otázka. Slouží branná povinnost pouze jedinému účelu, a to okamžité národní obrany, anebo by pak mohli být nasazeni v zahraničí.
Takže to je taková novinka, kterou prosazuje německá vláda, která má u občanů německých oblibu zhruba 3%. Pojďme do USA. Elon Musk nechápe negativní reakce médií na AfD. Elon Musk na X, tedy Twitter, napsal: proč někteří lidé reagují na AfD tak negativně? Vždy říkají krajní pravice, ale politika AfD, o které jsem četl, nezní extremisticky. Možná mi něco uniklo. Tisíce uživatelů sítě X s ním souhlasili a vysvětlili, že pokud se na věc podíváte z pohledu zdravého rozumu, AfD není pravicově extremistickou stranou. To vše jen zveličují mainstreamová média a levicoví zelení, aby rétoricky bojovali proti politickému protivníkovi. Z vnějšího pohledu se tak Německo stalo absurdním regionem. No, a jak to vlastně s tou AfD v Německu vypadá? AfD získala ve volbách do Evropského parlamentu zhruba 16%, čímž se stala druhou nejsilnější stranou nebo druhou nejvolenější stranou, a to po CDU-CSU. Z AfD se tak stal nyní klíčový hráč, protože vysílá do Bruselu, do Evropského parlamentu, tuším, že 16 poslanců. Problém je bohužel ten, že díky takovým lidem, jako je pan Krach, tak jak jsme se o tom bavili, tak Marine Le Pen vyhodila nebo nechala vyhodit, protože to byla zejména její, nebo její hlavně její iniciativa, AfD z frakce ID. AfD, samozřejmě vedení, se nyní probralo z jisté letargie a Krach, jak jsem se včera dozvěděl, již není ani členem AfD. Ovšem to není jediná věc, kterou je potřeba strukturálně změnit v AfD. Nyní nás za pár týdnů v Německu čekají volby AfD, kdy se na sjezdu bude volit nové předsednictvo a snad by se měla AfD stabilizovat tak, aby lidé, kteří škodili a škodí, tak, aby už s AfD neměli nic společného. Takže uvidíme, jak se bude situace dál vyvíjet a já vás samozřejmě ve studiu Berlín a i ve společných vysíláních se studiem Beta budu pravidelně o tomto informovat. Jinak ještě poslední taková, řekněme, informace z kuloáru. Samozřejmě, že probíhají velice žhavá a velice intenzivní jednání z různých stran právě týkající se AfD, takže to, že AfD bylo z ID frakce vyloučeno, ještě nemusí stoprocentně znamenat, že by se tam nemohlo nikdy vrátit. Nebudeme ale předbíhat událostem a jdeme na další zprávu. Podíváme se do, nebo v USA zůstaneme, protože Steve Bannon v rozhovoru s Tuckerem Carlsonem říká: nebojím se vězení, sloužím své zemi. Steve Bannon, což je člověk, který vedl Donaldu Trumpovi jeho první volební kampaň a byl jeho pravou rukou, chce sloužit své zemi a pravdě. Za to je také připraven být uvězněn jako politický vězeň a na pár měsíců ve vězení se těší zcela v klidu. Steve Bannon byl hostem rozhovoru s Tuckera Carlsona. Tématem byl jeho brzký nástup do vězení jako politický vězeň Bidenovy vlády. Steve Bannon byl v roce 2022 odsouzen ke 4 měsícům vězením za
pohrdání kongresem. Do funkce původně nenastoupil kvůli odvolacímu řízení. Nyní bylo jeho odvolání krátce před americkými prezidentskými volbami zamítnuto. Bannon je ale ohledně svého uvěznění zcela klidný. Sloužil své zemi mnoho let jako důstojník u námořnictva a v zájmu pravdy a službě své zemi je také připraven začít na několik měsíců být uvězněn jako politický vězeň Bidenovy administrativy. V rozhovoru Bannon popisuje, jak politický byl tento proces, protože byl primárně proti Trumpovi a republikánům. Bannon je ale připraven i nadále procházet všemi právními institucemi a soudy, aby podnikl kroky proti překrucování spravedlnosti. Nakonec jde o jakousi revoluci, která má zemi osvobodit od Bidenismu a která má obnovit právní stát. V současnosti jsou pronásledováni političtí oponenti a cenzurována média. Amerika by se neměla vydat cestou neomarxistické totality a neměla by být zničena zevnitř. Takže tolik zprávy z USA a my se nyní podíváme do Itálie. Protože tam zvítězila samozřejmě s jasným přehledem premiérka Meloni, která zvítězila z jednoho prostého důvodu. Ona sice, řekněme, v mnoha otázkách zradila své konzervativní voliče, ale na druhou stranu ona Itálii ekonomicky pozvedla. A protože v dnešní době jsou pro 99,9% lidí peníze na prvním místě, tak samozřejmě tato skutečnost udržela Meloniovou v sedle. Brutální italská antifantka byla zvolena do Evropského parlamentu. Italské levicové extremistce Ilary Salisové hrozilo za pokus o vraždu 20 let vězení. Nyní ale uniká trestnímu stíhání, protože byla právě zvolena do Evropského parlamentu a proto je jako poslankyně EU, co? Beztrestná, má totiž imunitu. V únoru loňského roku se skupina mezinárodních levicových extremistů vydala na násilné turné po maďarském hlavním městě Budapešť a lovila v ulicích lidi různých politických názorů. Několik lidí, které levicoví teroristé považovali za údajné fašisty, bylo brutálně zbito. Vyzbrojeni železnými trubkami a obušky mimo jiné zaútočili na 40-letého muže ve čtvrti Gazda Gret. Aktivisté podle policie mylně předpokládali, že velmi surově zbitý muž byl účastníkem pravicové demonstrace. Jednou z této skupiny násilníků je Italka Ilaria Salis, které je 40, a která je 15 měsíců vězněna v Maďarsku za pokus o vraždu. V případě odsouzení je hrozilo až 20 let vězení. Pardon, ne, je vězněna, ale byla vězněna. Nyní je ale propuštěna a již nemůže být za zločin stíhána. Byla totiž zvolena do Evropského parlamentu a získává tak imunitu, jak uvádí Euronews. Ilaria Salisová byla zvolena na zástupkyní levicové strany Alleanza Verdi e Sinistra, AKT, která patří do stejné frakce v Evropském parlamentu jako němečtí ekosocialisté. Citát: je zázrak, že jsme naživu, řekla v únoru italskému listu Il Giornale jedna z obětí levicových extremistů Laclo Dudok. On a jeho snoubenka byli v Budapešti napadeni ranami ze železné trubky a bodnými ranami a byli málem zabiti. Laclo Dudok neví, proč tomu tak je, protože podle jeho názoru nebylo v oblečení manželů nic, co by naznačovalo, že jsou politicky aktivní buď napravo nebo
nalevo. Já jenom připomenu, že v této frakci, ve které je i tato radikálka, tak do této frakce spadají i naši Piráti. Takže si můžete udělat obrázek o tom, co se tam schází za lidi. No a protože jsme nakousli téma Maďarska, tak tam ještě chvilku zůstanem. Univerzita CEU George Soroše se v Budapešti totiž trvale uzavírá. Ve čtvrtek CEU oznámila ve zpravodaji pro absolventy. Rada univerzity bude iniciovat odebrání licence Sorošově Středoevropské univerzitě. Fórum akademických pracovníků na Facebooku napsalo, citát, důvodem rozhodnutí je, že do maďarských akreditovaných programů v Budapešti již nějakou dobu nebyli přijati žádní studenti. Smlouva je stále v šuplíku Viktora Orbána a čeká na podpis a maďarský premiér se nechal slyšet, že je to vítězství za svobodu. Takže univerzity George Soroše mají v Maďarsku útrum. My se podíváme teď do Francie, protože francouzský prezident oslovil voliče na tiskové konferenci poté, co vyhlásil předčasné volby. Francouzský prezident Emmanuel Macron řekl, že jeho kontroverzní rozhodnutí vypsat předčasné parlamentní volby ve Francii bylo posledním pokusem udržet krajní pravici mimo moc. Macronovi zbývají 3 roky do konce jeho druhého prezidentského období a podle francouzského zákona nemůže kandidovat na znovu zvolení. Francouzský prezident ohromujícím krokem rozpustil parlament a v neděli večer vyhlásil parlamentní volby poté, co jej Le Penová porazila ve volbách do Evropské unie, a to rozdílem 31,4% ku 14,6%. Macron vášnivě vyzval centristy, demokraty a proevropany, aby se spojili a porazili krajní pravici v hlasování na konci měsíce. Francouzský prezident také brutálně zaútočil na 2 extrémy politického spektra, krajní levici a krajní pravici, a na spojenectví, která se před volbami rýsují. Během tiskové konference, která trvala téměř 2 hodiny, Macron opakovaně namítal, že oba extrémy jsou pro Francii nebezpečné a sníží postavení země na mezinárodní scéně. Server Politico tento týden rovněž informoval, že někteří spojenci volali po prezidentovi, aby udělal krok zpět, protože nálada v zemi se obrací proti prezidentovi. Macron hájil své legislativní úspěchy na ekonomické frontě, včetně penzijní reformy, a varoval, že jak krajní pravice, tak krajní levice údajně přivedou Francii na pokraj finanční katastrofy. Takže my samozřejmě v pátek budeme rozebírat i téma Francie, protože ta hraje zásadní roli právě v tom celoevropském rozhodování na úrovni Evropského parlamentu, a my se nyní podíváme do Německa, protože do Německa zavítal Volodymyr Zelenský a měl tam velmi plamenou řeč v Berlíně v Bundestagu. Zelenský ale ztratil v Bundestagu absolutní míru soudnosti. Volodymyr Zelenský v projevu k Bundestagu tvrdil, že ukončí válku podle ukrajinských podmínek.
11. června v Bundestagu poskytlo staré německé stranické spektrum Zelenskému platformu, aby znovu hlasitě volal po ještě více zbraních, ještě více munice, ještě více zbrojení a samozřejmě požadoval ještě více peněz. Zelenský chce sebe a svůj režim co nejrychleji uvést do souladu s finančními zdroji Evropské unie, především z peněženek německých daňových poplatníků, o čemž ve svém projevu nenechal žádné pochyby. A chtěl by co nejrychleji proklouznout do NATO, aby dále internacionalizoval, rozšiřoval a eskaloval válku. Zelenský ale ve svém projevu ukázal značný nedostatek reality. Pokud jde o možné příměří nebo dokonce o mírová jednání, trval na tom, že cituji, ukončíme tuto válku podle našich podmínek. To řekl v Bundestagu Zelenský. No a u tématu ještě zůstaneme, i když se podíváme do Švýcarska, protože některé země odstoupily od plánu zúčastnit se konference o Ukrajině pořádané právě Švýcarskem. Některé země ustoupily od plánu účastnit se mírové konference, tedy v uvozovkách mírové konference o Ukrajině ve Švýcarsku, což vedlo k poklesu počtu zúčastněných zemí z 93 na 78, jak uvádí ukrajinská služba Radio Liberty. Zpráva, která cituje neidentifikované diplomaty EU, neuvádí jména zemí, které se z konference stáhly. Jeden diplomat uvedl, že počet stažení by se mohl zvýšit. Sergej Nikiforov, mluvčí ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, odmítl uvést počet zúčastněných zemí. Švýcarsko plánuje uspořádat konferenci o Ukrajině ve dnech 15. až 16. června v Burgenstoku. Švýcarské ministerstvo zahraničí dříve uvedlo, že Bern pozval na konferenci v Burgenstoku více než 160 delegací, včetně delegací ze zemí G7, G20 a pozor, BRICS. Podle švýcarských představitelů nebylo Rusko pozváno. Prezident Vladimír Putin řekl, že Rusko nebude trvat na účasti, pokud země nebude na konferenci žádoucí. Podle ruského ministra zahraničí Sergeje Lavrova je tato událost, cituji, cestou do nikam a Rusko nevidí touhu Západu po fair play. Moskva opakovaně prohlásila, že nikdy neodmítla usilovat o mírové urovnání konfliktu s Kyjevem. No a u bezpečnostní otázky v souvislosti s Ukrajinou zde máme další zajímavou zprávu, protože žoldáci by mohli pilotovat tryskáče Miráž poskytnuté Ukrajině, jak tvrdí jeden francouzský analytik. Na stíhačkách Miráž 2000-5, které Francie poskytne Kyjevu, mohou být žoldáci, protože výcvik ukrajinských pilotů tuto práci nesplní, jak řekl agentuře TAS francouzský letecký expert Cyril Delatre. Řekl, že nepřítel by neměl být podceňován. Citát. Jsou to velmi dobré stíhačky a zbraně vzduch-vzduch, kterými jsou vybaveny. Jsou také docela dobré, ale vše závisí na pilotovi, jak vysvětlil. Pokud to bude ukrajinský pilot s omezenými letovými zkušenostmi, bude to jejich slabá stránka. A pokud budou tyto letouny pilotovat žoldáci nebo Francouzi v ukrajinských uniformách, oficiálně ne ve vojenské službě, situaci to zhorší, protože budou schopni plošně za taktického boje, dodal.
No a 6. června oznámil francouzský prezident Emmanuel Macron plány na schválení přesunu stíhaček Mirage 2000/5 do Kyjeva. Řekl, že výcvik pilotů bude trvat 5 až 6 měsíců a že tryskáče by mohly začít přilétat koncem tohoto roku. Tak, takže to byly zprávy týkající se, řekněme, té vojenské nebo spíše militantní části a my na Ukrajině teď zůstaneme, ale podíváme se na události, které se týkají něčeho trošku jiného. Pouze krátká zpráva. Německá genderová ideologie v rámci poválečné obnovy Ukrajiny. Něco, co se zdá být nad lidské chápání, nyní prosazuje německá spolková vláda. Podle zprávy serveru News za přítomnosti Ursuly von der Leyen, Olafa Scholze a Annaleny Baerbock se bude tento týden projednávat plán obnovy Ukrajiny, demograficky prázdné a ekonomicky zničené země. Téma také zní, cituji, gender mainstreaming a ženské vedení, zajištění genderově spravedlivé a inkluzivní rekonstrukce na Ukrajině. Za tímto účelem má být vytvořena Aliance pro genderově spravedlivou rekonstrukci. No je třeba poznamenat v souvislosti s konfliktem, který stál 100 000 životů na obou stranách, že tento kulturní konverzní šovinismus, který se objevuje s pocitem nadřazenosti podobné koloniálních mocností v Africe 19. století, je prostě a zkrátka jednoduše nechutný. No a když už jsme u těch nechutných věcí, tak zde mám pro vás další vyslovenou nechutnost, a to zejména pro dámy. Protože ten genderový mainstreaming zašel už tak daleko, že každá normální žena musí být, řekněme, pobouřena tím, jak tato ideologie vůbec ženu jako takovou uráží a snižuje. Muž chce implantát dělohy, a to pro účely prvního transgenderového potratu. Jsou lidé, které mohou normální lidé vnímat jako jen narušené. To platí i pro muže, který se identifikuje jako žena a chce si nechat implantovat pouze dělohu a vajíčka, aby pak mohl být první transženou, která podstoupí potrat. Nemá úctu k ženské přirozenosti. Video ve skutečnosti pochází z roku 2023, ale nyní se stalo absolutně virálním v anglicky mluvících zemích, kde právě s tím genderovým mainstreamingem končí a na druhé straně u nás díky naší vládě tedy s tím začínáme. V něm muž, který se identifikuje totiž jako žena, vysvětluje, že by si rád nechal implantovat dělohu a vajíčko, ale ne nosit dítě do termínu, což by stejně anatomicky nebylo ani možné, ale pouze proto, aby jej nechal zabít. Cituji, dovolím lékaři, aby odebral orgány ochotného zdravého transmužského dárce a transplantoval je do mého těla. Z celého srdce se budu věnovat následné péči, jak uvedl biologický muž, tedy samec, v kontroverzním videu. A dále pokračuje. Budu mít tolik gay sexu, kolik bude potřeba, s tolika trans ženami, kolik bude potřeba, a nechám transfoby a homofoby, aby se starali o to, co si o tom mají myslet. A chci být první trans žena, která půjde na potrat. No, nikdo neví, kolik takových lidí má podobné nelidské myšlenky, ale biologické ženy, které otěhotní pouze kvůli potratu, by také byly diagnostikovány jako ženy s vážnou psychickou poruchou.
Chování tohoto člověka však ukazuje, že ačkoliv se prý cítí jako žena, ani nezačne projevovat úctu k ženské přirozenosti. Byl by vůbec schopen cítit to, co cítí žena, když v ní vyrůstá nový život? Dokáže se vůbec představit, jaký je to pocit, když žena přijde o své nenarozené dítě? No, myslím, že to je stěží pravděpodobné. Tak, to byla jedna v uvozovkách nechutná zpráva, kam až ten genderový a zejména transgenderový mainstreaming může zajít, ale my nyní přeskočíme na ekonomické téma, protože Světová banka zlepšila prognózu růstu ruského hrubého domácího produktu pro roky 2024 a 2025. Světová banka zlepšila své prognózy růstu ruského HDP v letech 2024 a 2025, jak uvádí červnová zpráva právě Světové banky o světové ekonomice. Podle expertů banky v roce 2024 dosáhne hospodářský růst Ruska 2,9%, v roce 2025 1,4% a v roce 2026 1,1%. V dubnu Světová banka předpověděla, že ruská ekonomika v roce 2024 poroste o 2,2% a v roce 2025 o 1,1%. Zpráva dále uvádí, že vztahy Ruska s Čínou se posílily, protože více ruských transakcí se provádí v čínských juanech. Podle hodnocení se očekává pokračování obchodního vyvažování, zejména prohlubování obchodních vztahů Ruska s Čínou. Výhled pro Evropu a Střední Asii podle dokumentu zatemňuje geopolitické napětí související právě s konfliktem na Ukrajině a také pravděpodobnost pokračujících negativních důsledků konfliktu a riziko jeho eskalace. Světová banka se navíc domnívá, že nejistota kolem Ukrajiny představuje přetrvávající rizika pro komoditní trhy, včetně dodávek ropy a obilí, a také pro regionální bezpečnost. No, takže tím se nyní odloučíme od Ukrajiny a přejdeme zpět do Německa, protože zde klimatické hnutí způsobilo obrovské škody. Bez klimatické hysterie v mainstreamových médiích a bez poskakování FFF, zejména v letech 2018 až 2020, by se zelení v Německu nikdy nedostali do vlády. Na tomto vývoji se významně podílela mainstreamová média a především veřejnoprávní vysílání. Skákající mladí lidé z Fridays for Future získali větší pozornost médií než protesty zemědělců s jejich tisícemi traktorů. Jak vysoký je tento podíl, můžete vidět, když se podíváte na vliv, který má na mladé lidi. Jak uvádí Apollo News, zelení ztratili ve volbách v letech 2019 až 2024 přibližně 25,3%. Zatímco v roce 2019 volila většina mladých lidí ve všech spolkových zemích zelené, nyní je většina spolkových zemí buď černá nebo modrá. To znamená, že buď mladí volili CDU-CSU nebo AFD. U dospělých je situace podobná, jak ukázaly volby do Evropské unie. Éra zelených skončila. Občané si uvědomují, že humbuk strany zelených přinesl Německu smůlu. Jaderné elektrárny byly odstaveny a jsou nenávratně demontovány, přestože byly kdysi nejbezpečnější a nejúčinnější na světě. Životní náklady rostou, stále více občanů přichází o své úspory. V Německu je, zdá se,
klimatické šílenství ve společnosti již na ústupu. No, nejen ve Francii, nejen v Německu, ale i v dalších zemích je klimatické šílenství na ústupu, protože lidé, když pociťují na vlastní kůži ty ekonomické dopady té takzvané klimatické transformace, tak přestávají tu zelenou přeměnu, ten Grüne Wunder, neboli zelený zázrak, tak mu přestali věřit a jak ukázali i průzkumy před volbami do Evropského parlamentu, tak klima bylo na jednom, řekněme, z posledních míst, co lidi politicky zajímalo. Tak, poté, co se zasmála útoku v Mannheimu poslankyně strany zelených v Německu, rezignuje. Tuba Boskurt rezignuje na svou funkci poté, co její skandální hecování vyvolalo pobouření. Během projevu berlínského senátora pro vnitro o islamistickém útoku v Mannheimu, při kterém zemřel tedy policista a byl pobodán jeden kandidát do Evropského parlamentu za AFD, tak ji Boskurtová přerušila slovy: Mannheim je mrtvý. Tuba Boskurt, členka strany zelených, oznámila svou rezignaci. Toto rozhodnutí následuje po proslovu, který učinila během setkání, kdy se projednávala tragická smrt policisty v Mannheimu. Zatímco Iris Sprangerová popisovala incident, Boskurtová ji přerušila slovy: Mannheim je mrtvý, což vedlo v její skupině k velkému smíchu. Sprangerová okamžitě zareagovala na poznámku a smích z řad zelených. Nesmála bych se tomu, protože tam nahoře sedí kolegové, řekla. Za to pak Sprangerová sklidila potlesk od SPD, CDU a AFD. Levice a zelení demonstrativně samozřejmě netleskali. Podle prohlášení poslaneckého klubu zelených Boskurtová rezignuje na své předsednické křeslo kvůli nepředsednickému chování. Podle lídrů skupiny zelených Bettiny Jarasch a Wernera Gráfa by to skupina přivítala. Zelená politička opakovaně poutá pozornost online útoky na policii na sociálních sítích, kdy ji obvinuje, jak jinak, z rasismu. Tak, protože nám neustále Vít Rakušan, ministr vnitra, tvrdí, že migrace je úplně v pohodě, že masová migrace je zvládnutá a že je potřeba tedy hledat celoevropská řešení a podobně, a odmítá, že by migraci, tu masovou migraci, bylo nutno stopnout, tak zejména pro něj mám tady další takovej zajímavý příspěvek právě z Německa, protože tam s vysokou kriminalitou právě těch takzvaných uprchlíků mají každý den tedy co dočinění. V Německu se veřejná prostranství stala nebezpečnou zónou. Jako příklad zde uvedu ženu, která seděla na lavice v parku a kterou zcela náhle ubodal Afgánec. Hororový čin se stal ve Frankfurtu. V pondělí odpoledne na 41-letou ženu sedící na lavičce v parku náhle zezadu zaútočil nožem 19-letý Afgánec a vážně ji zranil. Když se pokusila utéct, pronásledoval ji a bodal ji dál.
V pondělí kolem 13. hodiny 55. minuty byla náhle zezadu napadena žena sedící na lavičce v parku na břehu Mohanu. Útočník 19-letý Afgánec ji několikrát bodl do hlavy a do krku samozřejmě ostrým nožem, jak v úterý oznámil státní zástupce a policie. Ženě, 41-leté Ukrajince, se zpočátku podařilo vyprostit a pár metrů od útočníka uniknout. Když ale klopítla a spadla na zem, útočník ji dohnal a pokračoval v bodání. Křik oběti zalarmoval svědky, kteří přispěchali na místo. Pachatel poté utekl. Svědci poskytli první pomoc a přivolali policii a samozřejmě záchrannou službu. Žena byla přivezena do nemocnice a při útoku utrpěla vážná zranění. Policie okamžitě zahájila pátrání a krátce poté se jí podařilo uprchlíka vypátrat. Skrýval se v křoví na Oskar von Miller Straße. Byl dočasně zatčen a ten nůž mu byl zabaven. Státní zastupitelství ve Frankfurtu nad Mohanem v úterý požádalo o vydání zatykače pro podezření z pokusu o vraždu v souběhu s nebezpečným ublížením na zdraví, který téhož dne vydal okresní soud ve Frankfurtu nad Mohanem. Pozadí a motiv činu byly podle prohlášení zpočátku nejasné. Pachatel a oběť se prý před činem neznali. Stalo se to ani ne dva týdny po útoku nožem na Michaela Sturzenbergera v Mannheimu. To byl ten příspěvek předešlý, při kterém byl zabit policista. Došlo k dalšímu útoku nožem na veřejném místě a podezřelý je opět Afgánec. Útoky migrantů se nyní dostávají na hlavní titulky téměř každý den a vypadá to, že neregulovaná masová migrace si žádá stále více obětí. Ovšem pozor, všichni, kdo to kritizují, jsou samozřejmě rasisti. Tak. To není všechno, rozhodně. Ono totiž těch útoků nožem, jak už jsem několikrát zmiňoval, samozřejmě vše odzdrojováno z německého mainstreamu a z německých policejních zpráv, tak útoky nožem jsou velmi časté. Myslím, že v poslední vydaná statistika hovoří o 7 útocích nožem denně v průměru v Německu. Tak ještě s jedním takovým útokem vás seznámím, kdy Turek napadl 21-letého mladíka, a to v regionálním vlaku. Zatímco regionální vlak 71 z Trevíru táhl na hlavní nádraží v Saarbrücken, 21-letý muž byl náhle napaden nožem jiného cestujícího a byl zraněn v oblasti krku. Když vlak zastavil, pachatel utekl. Oběť utrpěla těžká, ale ne život ohrožující zranění. 21-letý mladík byl převezen na kliniku a ihned operován. Pátrání po atentátníkovi bylo zpočátku neúspěšné, ale večer se muž sám přihlásil. V úterý byl zatčen a předveden před vyšetřujícího soudce. Údajný pachatel je nyní prý ve vazbě. Státní zastupitelství v Saarbrücken uvedlo, že je vyšetřován pro silné podezření z pokusu o vraždu ve spojení s nebezpečným ublížením na zdraví, jak to bylo v tom předchozím případě. No a podezřelým je 32-letý turecký občan. Na policii se prý dříve neobjevil. O možném motivu činu zatím nelze podat informace. Podezřelý je stále vyslýchán. Vyšetřování probíhá ve všech směrech. Podle dosavadních informací se oběť a údajný pachatel neznali. Ve vlaku prý seděli naproti sobě ve skupině 4 míst. Podezřelá vražedná zbraň byla po útoku nalezena na nádraží. Dále byl vyhodnocen videomateriál z regionálního vlaku, jak uvedla mluvčí.
No a sárský ministr vnitra Reinhard Jost oznámil, že Sársko v pátek schválí iniciativu spolkové země Dolní Sasko na změnu zákona o zbraních ve spolkové radě. Plán zahrnuje všeobecný zákaz vystřelovacích čepelí a prodloužení zákazu používání nožů, pevné čepele od 6 cm délky a obecný zákaz používání nožů ve smyslu zákona o zbraních ve všech vozech MHD a na nádražích, krom uzamčených kontejnerů. Měla by být vytvořena i možnost vytvoření zón zákazu zbraní a nožů v Sársku. V důsledku masové migrace dochází v Německu k erozi vnitřní bezpečnosti. Veřejná prostranství se stále více stávají nebezpečnou zónou. Zavedení dalších zákazů nožů to nezmění, protože zločinci již zákon o držení zbraní přirozeně nedodržují. Kriminalita se masivně zvyšuje, zejména na nádražích, ale také ve vlacích a autobusech. Přesto chtějí politici auta zrušit a donutit tak občany k přestupu na MHD. Vlastnictví auta dnes již neznamená jen nezávislost a svobodu, ale také v tomto kontextu i bezpečnost. No a já jen dodám, že po celém Německu ty zákazy držení nožů nebo chodit na veřejnosti s nožem, který má, tuším, tam bylo zmíněno délku čepele delší než 6 cm a vystřelovací nože vůbec, tak tento zákaz platí po celém Německu už mnoho let, tudíž sárský politik sociálních demokratů Reinhold Jost, tedy ministr vnitra, nepřichází vůbec s ničím novým. No a dále se podíváme na žhařský útok na bývalého poslance AfD v Lübecku. V časných ranních hodinách 10. června došlo k žhářskému útoku na auto bývalého poslance z AfD v Lübecku. V současných ranních hodinách 10. června došlo k žhářskému útoku na auto právě bývalého poslance z Lübecku z AfD. Vznikly značné škody na majetku, ale nikdo nebyl zraněn. Státní policie událost stále vyšetřuje. Po žhářském útoku na auto bývalého poslance zemského parlamentu za AfD Klause Schaffra a pokus o útok na vozidlo patřící předsedovi parlamentní skupiny Dirku Grossovi jde o třetí žhářský útok na politiky AfD v Lübecku. No a místopředseda AfD Julian Flack vysvětluje, cituji, tento žhářský útok na auto bývalého poslance AfD je zbabělým útokem na demokracii. Je to smutné vyvrcholení volební kampaně v Lübecku, která byla narušena jako zločinnými, tak nedemokratickými prostředky. Nemělo by být náhodou, že tento útok následoval bezprostředně po úspěšných volbách do Evropského parlamentu, ve kterých nám poprvé vyjádřilo důvěru přes 10% voličů v Lübecku. Lübeck má evidentně problém s levicově extremistickou politickou kriminalitou. Politickou odpovědnost za tento útok mají všichni, kteří jej učinili přijatelným relativizací levicového extremismu a snížili inhibiční prahy pro útoky na politiky AfD a jejich majetek. A to zejména prostřednictvím mainstreamových médií. No a předvolební žhářský útok na AfD, tak samozřejmě byla podpálena další dodávka v noci ze čtvrtka na pátek minulý týden, tedy před volbami do Evropského parlamentu, bylo v berlínském Pankově zapáleno dopravní vozidlo, které sloužilo AfD a bylo zaparkované před kanceláří AfD. Takovýchto útoků je nespočet. Česká republika má štěstí v tom, že u nás ta agresivita lidí zatím není ještě taková, jako je právě na západě. U nás ani ty extremistické skupiny, ať už pravicové nebo levicové, nejsou tak agresivní, že by napadali, ubližovali nebo
ničili takto majetek. Samozřejmě výjimky se najdou, ale není to pravidlem. Pravidlem je to právě v zemích jako v Německu. Nebo jako je Německo. No a poslední zprávu, jenom takovej úryvek. Muslimská strana Dava dominuje v Duisburgu se 41%. V evropských volbách ve volebním okrsku 1001 v Duisburgu překvapivě dominovala muslimská strana Dava se 41,1% hlasů s velkým náskokem před AfD se 14,16%. Takže tady vidíme, že islamizace vůbec neprobíhá, že se nemáme čeho bát a že rozhodně ten velký nárůst, řekněme, těch přistěhovalců s jiným náboženstvím a s jinými kulturními hodnotami, tak se nám nemůže dostat do politiky. No, Duisburg ukazuje, že tomu tak je, když tam má přes 40% volebních hlasů a drtivě vyhrála nad, řekněme, těmi standardními klasickými německými stranami politickými. Takže já doufám, že z tohoto si ministr vnitra Rakušan možná také vezme příklad, i když o tom vzhledem k jeho ideologickému a politickému nastavení pochybuji. Vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Víc se mi do vysílání nevešlo. Já se budu na vás těšit samozřejmě v pátek, kdy jedu tedy na Slovensko, kdy budu mít jednoho vládního slovenského poslance, pana inženýra Huliaka, ve vysílání, kterým vás provedu společně s Martinem Benkem, kterého dobře znáte. Bude to vysílání zcela jistě živé a zajímavé. Takže se na vás těším a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, popřát vám pěkný zbytek dne a hlavně příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.